Takže brzový třmen Škoda Octavia na dvojkovou. Bude kompletní repas. Takže to musím umýt. To taky obrousil. Tady jsou z toho díly. Mechanismus. V řádku, jenom se to vyčistí. Tady mám někde pístek z toho. Ten je v pořádku, ten se jenom učistí, ten zůstane. A těsnění. Přijde nový. Takže repas brzdového třmenu Škoda Octavia 2. Kompletní repas. Dosedací plochy na gumičky, natěsnění, všechno perfektně vyčištěný. Tak, tohle je mechanismus v tom brzdovém třmenu. Jo. Doporučuji si to složit takhle, jak je to. Tady to má... Jo, tady je takový zobáček. Jo. A ten zobáček musí zaskočit tadyhle v tom třmenu. Máme taková dírka a do té dírky to musí zaskočit. Protože když se s tím otočí, tak tohleto se zastaví, tímhletím se otočí a vevnitř je kuličkový ložisko a tím se tohle jako nadzvedne a ten pístek to vytlačuje ven. Tak, přípravkem jsem si ten pístek zaaretoval, aby mi to v tomhle drželo, aby to nelítalo ven, aby mi to nevyskočilo vlastně z toho zobáčku. Jo? Takže tady v tom pístku je další gumička, to se taky musí vyměnit. Tak mám to hotový. Repas úplně komplet celý. Ještě si ho stříknu možná do nějaký barvy. Paráda. Takže doufám, že to někomu pomůže, no, tohleto.